Vítejte u pořadu Český pionýr. Dnes se podíváme na to, jak právě přespal tady broucí tyhle ty střelní za schranou. Stýčeno, zamrdaný od práše cyklovskýho. Rám už máme narovnaný po bouračce. Tam lineální škrábnutí. Blatník, ten se teprve bude dělat. Tak nečuma chlapce. Jídka v pořádku. No. Herbaty jak sviň. No. A dík na škodovku. Takhle to vypadá v naší dílně, mega dílně, jo. Ty brýle, jak jsou tam zapnutý, vypnutý. A máme vzduchovku, kdyby nějaký cykání otravovali. Tak už mám do prdele. Tvářečka, jo, vidíte, elektrika. Je nějaký plech zajebanej. Z toho si dělají lopatky, ty zajebanej. Jo, lopatky. Československé armády. Tamhle samý vězí vole. Pračky nějaký. No, tohle páčka tady s tím světle. A tak se s vámi loučí ten Brookman, Springfieldská televize.